Zdravím vás všechny, jak se vede tady Maty a dneska si spolu rozbalíme opravdovou lahůdku. Máme tady totiž Meta Quest Pro. Meta Quest Pro je nejnovější headset pro virtuální a augmentovanou realitu z dílny Meta, což je společnost nikoho jiného než zakladatele Facebooku samotného Marka Zuckerberga. Já bych Metu označil jako spíše hnutí, než jako společnost, která se snaží dostat virtuální a augmentovanou realitu do podvědomí celého světa. Mně se tato snaha líbí, jsem zvědavý, kam to dospěje. Máme o tom dokonce díl podcastu, pokud se podíváte k nám na kanál zpětně, tak druhý díl je věnovaný celý jenom virtuální a augmentovaný realitě a její budoucnosti. Nicméně toto je jejich nejnovější headset a taky asi nejpokročilejší a nejdražší headset, který je dostupný běžnému smrtelníkovi. Pojďme si ho rozbalit, já už se nemůžu dočkat. Sám jsem si zkoušel jak Oculus Quest 2, nebo teďka spíš Meta Quest 2, tak i de facto každou virtuální realitu, kterou si vyzkoušet můžete. Balení je hodně podobné, když se na to podívám, nicméně už jenom podle té hmotnosti je mi jasný, že tady máme něco úplně jiného. Tak, co pak tady máme? Nerozbaluju to špatně? Ne, rozbaluju to dobře. Tak, tohle si dáme zatím stranou a podíváme se rovnou na samotný headset. Ten je překvapivě lehounký. Upřímně řečeno, čekal jsem něco těžšího, než je Quest 2. Ale je překvapivě lehký a zpracování je na hodně prémiové úrovni. Je to sice plasták, to asi je potřeba, pokud máte VR headset, přece jenom to budete nosit nějakou dobu na hlavě, ale vypadá to velice povedeně. Zkusíme si ho nasadit, já jsem zvědavý, jestli se tam dostanu s brýlema. Tohle je asi největší vzdálenost, kam to dokážu dát. Tak. Mám i brýle na obličeji. Musím říct, že ta maximální vzdálenost je pro mě úplně ideální. Musím teda podotknout, že jde o virtuální lomeno AR headset, což znamená, že se vám bude promítat virtuální realita do skutečné reality. A to taky znamená, že to není přímo headset určený na hraní. Poznáte to hlavně díky tomu, že okolo očí máte hromadu místa a dokážete vidět třeba na notebook a tak dále. Zkrátka, nehraje to tolik na tu imerzivitu jako klasický herní headset, ale musím říct, že mi velice pohodlně sedí na hlavě a dokážu si představit, že bych ty nějaký 2-3 hodinky, kolik to zvládne na jedno nabití, dokázal mít ten headset celou dobu na hlavě. Je to velice příjemný. Já se ho zatím sundám. Jsem hrozně rád, že mi do toho sedí i brýle, protože jsme tady měli hromadu headsetů, který zkrátka s brýlema nejsou úplně kompatibilní. Dáme se ho zatím stranou, pak si o tom něco víc řekneme. Podíváme se, co je dá v balení. Máme tady dva ovladače, který jsou zatraceně těžký. Wow, to jsem upřímně nečekal. Na první dotek, na první omak působí velice prémiově. Jsou hodně dobře zpracovaný a jsou těžký. Ne teda tak těžký, abyste s nima nemohli hrát třeba Beat Saber další 2-3 hodiny, ale rozhodně jsou těžší než ta předchozí generace. A je to poznat, je to teda hodně poznat. Dáme si zatím stranu, o nich si taky něco řekneme později. Tohle je Protective Cover. To nasadíte na samotný brýle, aby se vám s nima nic nestalo. Tak, tohle si dáme taky bokem, tam už nic nemáme. Tak, a co pak máme ještě tady? Tady za to máme zatáhnout. O! A tady je dobíjecí dok, který působí teda taky velmi kvalitním dojmem. To jsem rád, že je takováhle věc balení, protože nabíjet všechno separé třema USBčkama, když vlastně vám stačí jedno, který dáte do této dokiny a potom na to všechno položíte, to je hezký touch. A pod tím light blockers, o tom jsem slyšel, to jsou silikonové nástavce, které by měly být magnetický. Schválně se na to podíváme. Tady je pravej. A! Ten snap je moc pěkný. Ještě jednou. Krásně sedí na místě sami o sobě. Silikon s magnetem, ale jako dobrý, to se mi fakt líbí. Zkusíme to teda ještě jednou s těma nástavcema. Na to jsem zvědavej. Schválně, jak mi tam půjdou brýle i s nima. Tak, asi tam nejdřív musím nacpat ty brýle mezi ně. Je to trošku pracnější, ale zabere vám to tak o 3-4 vteřiny díl. A sedí mi to tam stejně. Pořád teda máte místo tady pod nosem, ale už vám to blokuje docela dost světla tady po stranách. To je hodně fajn, to budu asi používat takhle. Tak, sundáme. Jo, bacha, ono vám to, fakt vám to chytne brýle v tom důlku, který to tam vytvoří a abyste si je neschodili potom. Tak a máme tady ještě něco, předpokládám, že k tomu doku ještě dostaneme nějaký kabel. To předpokládám, že bude tady a asi nějaký další přísluško. Tak, co pak máme tady?
Jak říkám, tady jsou kabely, controller charge cable, charging dock station cable. Tak, tenhle ten kabel můžete připojit k dokovací stanici a tenhle ten druhý kabel je k tomu, pokud byste chtěli separe napájet ty ovladače jako takový. A drží magneticky, hezky na místě. Mě jenom zajímá, jak to... A hele, tady máme ještě něco. A kostička USB-C. A ta by měla mít nějakých 45 W. Rozbalíme si ji. Tak, kostička má skutečně 45 W, má na sobě logo Mety, vypadá velice pěkně a vespod má USB-C. Mě jenom zajímá, jak to bude vypadat, až to všechno dáme dokupy na tu dokovací stanici. Takže si dáme tyhle ty papíry stranou. Kabely taky, zatím to nabíjet nebudeme. A jak to tam patří, jak to tam dáme? A, takhle hezky vedle sebe, můžete vidět. A tady je podložka vepředu. Krásně to jde na místo, krásně to drží. Dokovací stanice je něco, co bych si třeba osobně koupil ke Questu 2 a podobně. Nicméně to, že je to tady v balení, to je moc hezký táč. A bude by ne, když tenhle ten headset bude na našem trhu stát něco okolo 40 000 korun. Tak jo, rychle jsem si vytvořil nějakou herní oblast, abychom si to mohli vyzkoušet a je jasný, že si s tím někdo hrál už přede mnou. A já vím přesně kdo. Nicméně první dojmy naprosto fenomenální. Máme tady dva displeje, rozlišení 1920x1800. Jsou to 90Hz screeny, jedná se o Quantum Dot LCDčka a mají 500 lokálních dimming zones. Takže kontrast je naprosto neuvěřitelný a úplně někde jinde. Co jsem se díval, tak zpracování těch čoček je dělaný úplně jinak, než co jsem doteďka viděl a jsou o dost menší a tenčí. Ale FOVčko, který dostáváte, je na slušný úrovni, vypadá to velice dobře. A musím říct, že se mi moc líbí podání barev a jemnost toho rozlišení. Přestože už jsem viděl rozlišení, které bylo větší na headsetu, tak tohle působí velice dobře. Co se týče výkonu jako takového, tak headset má v sobě procesor Snapdragon XR2 Plus, 12 GB operační paměti a 256 GB uložiště. Co je hodně zajímavé, je to, že ovladače jako takový mají v sobě mobilní procesor Snapdragon 662, každý z nich, což je procesor, který by stačil na telefon střední třídy. A další zajímavá věc je to, že jak ovladače, tak headset jako takovej mají tunu kamer a tunu senzorů. Ten headset dokáže číst váš obličej, dokáže vás snímat, jestli se usmíváte, mračíte, to všechno se potom dá využít v metaverzu, takže reálně máte nějaké emoce a ostatní uživatelé to vidějí. Ovladače jako takové zvládnou nějakých 8 hodin výdrže na baterku, headset něco okolo hodinky, dvě hodiny v průměru plus minus podle používání a díky těm kamerám a těm senzorům mají naprosto precizní trackování. Já myslím, že bychom si mohli vyzkoušet, je tady Beat Saber, to je taková klasika. Ještě mě zajímá, jak zní ten samotný headset, protože tady prostorové audio, který jsem slyšel, že má být docela super. Takže bychom si mohli dát nějakou moji oblíbenou písničku. Co pak tady máme? Dáme si Country Rounds, jo. Dáme si to na normál a play. Uvidíme, jak je na tom zvuk. Já to zkusím dát na maximum. Wow. Zvuk je hodně dobrý. Jakože reálně, podle mě nepotřebujete sluchátka vlastní. Líbí se mi podání zvuku, líbí se mi, že to je prostorový, že když se rozlížíte, tak opravdu tamhle o tamtu, tamhle oheň, ten slyším na levý ucho, teďka na pravý ucho, zní to moc hezky. Display vypadá fantasticky, ovladače, wow, ovladače jsou výtečný, hlavně v tom Beat Saberu se dá krásně poznat, jak precizní to trackování je, včetně toho, že to se mi hrozně líbí, máte vlastně imitaci rukou na těch ovladačích a podle toho, kde se lehce dotknete, tak je vidět, že ten ovladač registruje vaše prsty. Vypadá to skvěle, vypadá to famózně, ta cenovka už zase tolik ne, ale musíte to brát tak, že to není headset pro hráče, pokud si chcete zahrát, kupte si HTC Vive Pročko, Questa 2, cokoliv tomu podobného. Tohle je headset pro rozšířenou realitu, což mi připomíná, že si můžeme v nastavení zapnout see-through režim a naprosto v pohodě můžu fungovat. Vidím barevně, vidím skrz. Není to úplně ideální obnovací frekvence, ale vidím velice dobře. Zkusím se podívat, jak bych viděl v telefonu. Vidím hodiny, vidím Messenger. Dokážu reálně přečíst
na Messengeru, co mi kdo píše, to je hodně dobrý. Reálně si můžete chodit po místnosti, dokážu si představit, že v takovéhle situaci prostě tady budete mít nějaký monitory, budete pracovat, mít rozšířený ten svůj vlastní svět, to je hodně dobrý, tohle se mi fakt líbí. Ale, jak říkám, tohle jsou první dojmy, unboxing k tomu. Na skutečnou recenzi si musíte ještě chviličku počkat, rozhodně si to pořádně vyzkoušíme, nějakým způsobem ohodnotíme, jestli to za to stojí za ty peníze, protože, jak říkám, tohle to není určený pro hráče, je to určený pro rozšířenou realitu, pro rozšířený život. Za mě hodně dobrý. Co se týče komfortu, tak jsem příjemně překvapen, protože tady není žádný strep přes hlavu, vlastně to sedí na čele a na týlu vzadu, na temeni. To je jedno. Sedí to prostě na těch dvou koncích hlavy a sedí to velice příjemně. Nevím, jestli bych to zvládl mít třeba 6-7 hodin, jako jsem zvládl mít třeba Quest Pročko nebo i Questa 2, ale na ty dvě hodinky času, co to vydrží, je to naprosto úplně v pořádku. Zvuk je fantastický, ty displeje jsou něco neuvěřitelného. Ta barevné podání, ten kontrast, to byste museli zažít. Nicméně, jak říkám, první dojmy, to je ode mě asi pro dnešek všechno. Pokud by vás cokoliv zajímalo a chtěli byste, abychom něco osobně vyzkoušeli, určitě pište do komentářů, my vám na to moc rádi odpovíme a moc to rádi vyzkoušíme. Mějte se fantasticky, dejte like, odběr, zvoneček, mějte se a zatím ahoj.